Dobrý večer. A je dobojováno. Po celou dobu bitvy o hrad jste díky zpravodajství CNN Prima News mohli být u toho. A já mám pro vás teď exkluzivní reportáž o tom, jak vypadá takový poslední den voleb uvnitř vlajkové lodi naší televize. Nikdy není pozdě plnit si své sny a začít v životě s něčím novým. Za sebe to mohu jenom potvrdit. A ví to i Nela Boudová nebo Tomáš Matonoha. Plány mají oba herci opravdu smělé. Herečka Míša Maurerová prožívá šťastné období. Daří se jí v partnerství a to svého milého před veřejným světem už pár let úspěšně tají. A daří se jí i v práci. Momentálně se chystá na plesovou sezónu a my jsme dokonce byli u takového chystání. Tak schválně bude za princeznu. Martin Zounar má nabitý program už od ledna a i když svoji práci miluje, snaží se věnovat hodně času svým nejbližším. Radost mu ale dělá i budování domova. Pozval nás do své kuchyně, do sauny a víc neprozradím. Podívejte. To oddalování jistě nezná jenom Martin, ale tak trochu my všichni, že? Víte, co na to pomáhá? Když si představíte, jaký je to pocit, až bude vše, čemu se vyhýbáte, hotové. Nebo se za plnění úkolů nějak odměnit. Já doufám, že je pro vás takovou malou odměnou i náš pořad. Hezký večer a já se na vás budu těšit opět zítra.